Dneska zase po nějaké době, ne v lese, ale doma, mám tady připraveno už delší dobu takový video, nebo natáčím ho teď teprve, ale plánoval jsem ho o tom, co třeba naší generaci nebo mě ovlivnilo tak do té míry, že jsem od malička tíhnul tady k tomu způsobu života v té přírodě. Bez pochyby dnešní generace zná ty propagátory, jako je třeba Reimers nebo Bear Grylls o přežívání. Možná, že zná ještě Morše Kochanskýho, Kanaďana. Možná, že trošku ještě slyšeli o sítnovi, ale já si myslím, že není třeba chodit až tak daleko a že není třeba chodit až tak daleko ani v čase, ani ve vzdálenostech, protože i u nás tady v Čechách nebo v Československu, narodil jsem se v Československu, jsou autoři, kteří psali knížky, nebo ještě píší, nebo se vydávají knížky, ještě jsou naživu s tématem bushcraftu, když to řeknu, to slovo, který se tak profláklo, ale myslím si, že celkem se ujalo a není celkem proti tomu, co namítat. Já bych ještě začal, teda než začnu těch našich, jsou ještě takový dva třeba pro mě lidi, kteří jsou zajímaví přinejmenším. Ten první je tady Rüdiger Nechberg, to je Němec, který má už taky 80 let, napsal spousty knížek s tematikou přežívání spíš. Je to člověk, který cestoval po světě, je těžký prostě všechno vyjmenovat, co dělal. Je dobrý si to najít třeba, když už teda někdo sedí u počítače ve Wikipedii a založit si to, protože v češtině se o něm moc jako nějak nepíše. Dobrodruh, který třeba přešel Německo bez čehokoliv, prostě jet to, co bylo v přírodě, spal bez prostředků a tak dále. Říká se mu, jako je survival, tak on je survival, se mu říká. To je jeden takový člověk, který za minulého režimu se dalo o něm sem tam něco sehnat, protože nebylo ten zájem, jako nebyl, aby sem chodilo něco ze západu, že? Takže to byl Němec, takže Evropan. Dalším, který taky není až tak moc známý, je člověk, který má taky spíš blíž k tomu přežívání, a to je, jo, říká se Lofti Wiesemann, to je člověk, který mu taky bude okolo 80 a je to bývalý člen SAS. O tom už možná slyšeli lidi třeba, kteří se zajímají o takový ten způsob spíš do toho vojenského stylu, protože je s ním publikováno několik videí a rozhovory a tak dále, takže tady je třeba knížka, kterou napsal, poměrně známá. To jsou dva takový cizinci. Začal to člověk, který napsal knížku Woodcraft, a sice George Washington Sears, zvaný Nesmuk, ale to už je hodně, hodně dávno. Já bych přešel teďka k těm našim autorům, kteří se zabývali tematikou táboření a bushcraftu. Každý zná Jaroslava Foglara, ten spíš psal romány. To, co jste slyšeli před chvilkou, to se otřepal náš pejsek. Psal romány pro děti, no, pro mládež, pro chlapce hlavně. Ale tady je třeba ta knížka Kronika ztracené stopy. To je takové, to není vyloženě román, to je takový, taky když si vezmete jenom ty kresby a ty, to, co o čem tam píše, tak se taky dá říct, že to je s tematikou takového života v přírodě, různé zásady plus hry různé a tak dále. Dá se z toho čerpat, bylo by dobré, kdyby z toho dneska třeba ty, kdo začínají mladí, čerpali, protože dnes jako se hodně sleduje Discovery a tyhle ty programy a hrozně málo se čtou knížky, takže je to škoda, protože tady v té knížce by našli určitý návody nebo prostě takový věci, které se zabývají tím tábořením v přírodě a životem. A jeden z takových taky pánů, který už teda nežije, byl Mirko Vosátka, to byl scout. Většinou se ty naši lidi, kteří se
o tuto zajímali, rekrutovali z řad skautů, trampů, po případě obojího. A tady ten Mirko Osádka byl skaut, ten napsal tábornickou encyklopedii, napsal spoustu ještě dalších knížek, některý já mám objednaný v antikvariátech, protože jsem měl při stěhování, jsem přišel o strašnou spoustu knih, chytli plíseň, musel jsem je vyhodit, takže si kupuju ty pro mě drahý knížky, drahý myslím obsahem, ne cenou, zase zpátky pracně. Tady ten Mirko Osádka, ten psal, zase, když se nahlídne do toho, je to prostě o táboření, o pobytu v přírodě, různý vychytávky, které třeba nejsou ani v těch cizích knížkách. Je to hlavně v češtině, je to srozumitelně napsaný. Myslím si, že ta knížka ještě k dostání, tuto je nějaký několikátý vydání, to původní jsem, jak říkám, už na něj přišel. Nebudu o těch autorech mluvit nějak extra podrobně, protože by to bylo nadlouho. Mirko Osádka už je mrtev, umřel poměrně, mám asi 93 let. Dělal si ty věci, včetně ilustrací, to většina těch autorů. A tady potom ještě člověk, který už nežije, je cestovatel F.A. Elsner, který byl cestovatel jako motorizovaný, jezdil s aerovkou před válkou, před druhou světovou válkou, a ten napsal takovou knížku Uzly, ale jsou to zase nový vydání, protože to starý zase mi přišlo vniveč. Tady je hlavně teda vše, co se týká uzlů, pletení různých prostě, já nevím, bičů a tak dále, lasování, všechno o tom dobře popsan, dobře nakreslený, protože tuto se naučit celý je na, já nevím, myslím si na hodně, hodně dlouhou dobu, než by se to všechno osvojilo. Je to zajímavá knížka a vyšla už kdysi dávno, toto je několikátý vydání. Takže to je u nás další takový propagátor nebo člověk, který se o tyto věci zajímal a publikoval je F.A. Elsner. A tady z těch, co žijou, ještě je třeba pro mě velkou inspirací Jaroslav Pavlíček, tomu jak asi už 70 nebo možná víc o něco. Tak to je zase knížka třeba Člověk drsné přírodě, taky poměrně mezi lidma, který se zabývají tady tím životem v přírodě, známá, je to spíš horolezecká, tu jsem zachránil, ale zase je odrbaná, no. Teď je brala ta plíseň. To je knížka, která se zabývá takovýma těma věcma, spíš co se týče horolezectví, ale jsou tam věci použitelné pro táboření v přírodě i pro lidi, kteří nalezou do velehor. Jsou tam se taky vychytávky, jak jsme si tenkrát museli pomáhat spoustu věcí vynahradit, udělat sami a tak dále, protože nebylo téměř nic dostání, nebo bylo toho velmi málo a přesto se jezdilo, přesto se dobývaly hory a tak dále. Takže to je taková knížka, taková malá bible, už modernější než tamty, co jsem ukazoval. Pak tady mám Miroslava Neverlího, ten to sice píše poetickým stylem, ale třeba jeho knížka Karpatský hry, zase to je poslední vydání, mě přivedla k tomu prostě cestovat do Rumunských hor. Píše to krásným stylem, romantickým, popisuje ty pohoří, ty cesty do těch hor, různý věci. Jsou tam i takový životní filozofie. Je to zajímavá knížka, každému to doporučuji. Zase za minulého režimu se to tisklo v potajmu, tak nějak prostě věci nevím, proč se nesměly moc propagovat. Přitom Rumunsko bylo náš brat, dá se říct, když tam mělo sputního Čaušeska, ale v jádru se tam jako dalo jezdit. Je to zajímavý prostě popisy těch hor. Já jsem si to přečet, než jsem tam začal jezdit, a dost mě to inspirovalo k tomu jezdit do toho Rumunska. A pak mám tady třeba ještě knížku Výpravy za dobrodružství, Miloš Zapletal, taky scout, který je taky už 80, možná víc o něco. A zase ilustrace zajímavý, spoustu takových jako věcí, které se do té přírody můžou hodit, zvlášť pro ty lidi, kteří začínají, nebo kteří nemají vůbec pár, o co bude, jsou tady ilustrace Marko Čermáka. To se taky myslím ještě dá sehnat, nevím, není to zase až tak stará knížka. Takže to jsou takový autoři,
zapomenutí, dá se říct, protože, jak říkám znova, u nás se téměř přestalo číst. Hledá se všechno na netu, je to v pohodě, ale knížka je prostě knížka, aspoň pro mě, nemůžu si pomoct. A dneska vychází sice nádherné knížky, výpravní všechno, ale je to spíš takové marmeláda, než aby to bylo něco většinou teda poučného nějak moc, je to spíš pro oko. Takže dalším ještě takovým člověkem, z kterého jsem hodně pořád čerpal nebo čerpám, ten je asi z nich nejmladší, je Rakoncaj, Horolezec. Josef Rakoncaj, který slezl, nebudu říkat asi všechny, ale většinu 8000 let, ale o to ani nejde. Je to člověk, který prostě se v té přírodě pohyboval, který v těch horách strávil strašně, strašně dní, nocí. Takže když třeba jsem se kdysi dočet jeho úvahy o spacácích, o stanech, o botách a tak dále, tak jsem to šel zkoušet a zjistil jsem, že má prostě pravdu, že někdy v jednoduchosti a v lehkosti je krása, prostě, že není třeba hledat nějaký úplně v tom vědu velikou, co se týče výbavy a výstroje do přírody. Takže to bylo tak dneska, co jsem chtěl říct o tuhle z těch zapomenutých autorech, který inspirovali moji generaci nebo který pomáhali moji generaci po té teoretické stránce, protože nebyl internet, byla televize, jeden černobílý program, pak dva, ale víc dlouhý léta nebylo nic, takže se dneska si zapnete Discovery, je tam spousta těch seriálů, ale už je to prostě takový načichlý tím tou komercí, když to tady ty knížky byly takový milý prostě pohlazení v tehdejší době, protože se tohle to nějak moc nenosilo. Vůbec ten scouting byl zakázaný, tramping taky nebyl nějak extra, nebyli z toho nadšení představitelé, takže jsme hlouskali takovýhle prostě věci, které se dali jen tak sehnat občas. A třeba ještě mám uloženou knížku od Moře Kochanského, Severní Buškrov se to jmenuje, nebo tak nějak. To je teda v angličtině, to mám v PDFce, rád bych to sehnal v tištěné formě, ale zatím se mi to nepodařilo, takže si to odevřu vždycky na tom počítači, ale je fakt, že když to odevřu a srovnávám to tady s těma kresbama těch našich autorů, tak si myslím, že je to hodně podobný. Jasný, že když někdo pochází ze země jako je Kanada, má tam trošičku jiný věci, tady jsou ty specifika evropský zase trochu jiný. A ještě bych připomněl potom pro lidi, kteří čtou, spisovatele, kteří sice nepsali příručky nebo takhle, psali romány a co si prožili velkýho, byl to třeba Otakar Batlička, to byl takový dobrodruh, který v 16 letech odešel z domova. Nakonec ho popravili Němci za spolupráci s nějakou skupinou odbojovou, protože byl radista. A cestovatel jako byl Frič, Vráz, Pařízek, já nevím, kdo mi ještě napadá, prostě to byli lidi, kteří psali romány, kteří byli dobrodružní. Nebo Eskimo Velcel, že jo, zase další člověk, který byl celkem známý po světě a byl to obyčejný člověk a byl to dobrodruh a psal knížky, takže je dobrý si, když si zapamatujete tady z toho videa nějaký ty autory nebo ty knihy, si to sehnat a přečíst, protože to opravdu stojí za to.